budu chodit výš. A... Jak to chceš, takhle? Tento bouchnutí jsem nestihl, jo? No, půjdu, jak to na poličku. Wow. Zráčka. Jdeš? Ale to asi tady. Jo. Jo. Tak bych těch žák, super. Zubí. Pojď. Super, super, pašák, paráda na to. Vůbec o to. Super. Pecka. Super, výborně, pošťák. Ano. Super, frajer. Super, frajer. Zvíku. Co to je? Co to je? Prší, rejtenku. Jsou tam drogy, jo, tam bomby. Dobrý, pojď ho, pojď ho, pojď ho, hop, hop, hop. Super, výborně, ano, pašák. Super. Pojď ho, pojď, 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 pojď. Super, ano, pojď. Pojď, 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 pojď. Super, pojď. Tak, ano, pojď. Výborně, super. Šikorý, pojď. Začal pořádně, ty vole.